not smoking anymore. Not smoking? No. So it's better. And the cigar was also better than last time. Always when we started, there was a lot of smoke. It's like you now. And it sounds different. And it sounds differently also. Yeah! Víš, jaká to mám. Je to tvoje láska, tvá červená kabelka. Mazlík je doma pod barákem. To je to modrý. Hele, ale vedle tohohle to fakt vypadá jako červená kabelka. Tohle je dělňas, tam to je mazlík. Low pressure on the turbo. Uh-huh. Low pressure. Yeah. Yeah. Uh-huh. Když se před ním sklouní, koukej, to je co? It works, the turbo. Now? Turbo, it works. It works. But slow. A takhle rychle. No ne, tak to... Běžně mechanik ti to jako zjistí, jo. Spíš jde o to, že se s tím vůbec zabývá, takže to je to konce. Jo, to dobrý mechanik ti na to přijde úplně stejně. To prostě jednou se tím ten člověk živí, že jo. Jako, jo, to je. Ale dobrý mechanik. Narazíš na debila a ten ti to všechno povymění rovnou. Zkásne tě o 40 a končíš. To pořád něco s tím bylo. A takhle se ho znovu starý děda na pol. Prasata. No. To bych chtěl skoro jako natočit. Já to nastačím. Jo, to je lepší než video o ježdění. To bude třetí video Red Bikeru. Ve mým materiálu. Jak spravit turbo v Norsku. To je super právě, víš co, že to... To bych chtěl. Já přemýšlím se po ním i na hrabání se kolem řetězu, víš? No jako, ale že má gumový, víš? Že nemá takový... Oni pak dělají takový ty rozhervé, jsem nešikovnej v tom takovej, no. Já nejsem šikovnej. Jo?